Tak já se sám uvedu, takže já jsem tady celý víkend, na mě tady zbylo uvádět ten pořad, až na konci jsem dostal příležitost i něco takového přednášet, takže tímto vás vítám, vy, co jste tady zbyli na poslední přednášce dnešního Instalfestu, co se týče tohohle traku a vlastně i všech ostatních tracků. A moje jméno je teda Ondřej Caletka, pracuji ve Sdružení CESNET. Sdružení CESNET, jak už jsem říkal před touhle přednáškou, tak právě dnes slaví 20 let své existence. Je to zájmové sdružení veřejných vysokých škol a Akademie věd, které provozuje Národní síť vědy a výzkumu. U příležitosti 20 let existence Sdružení CESNET máme tohleto výroční logo, které budeme používat letos místo našeho standardního loga, které znáte určitě. Takže tak trochu to vypadá jako parte, to 1996 za to 2016, ale doufejme, že to ještě jako nějak, že tohle není jako konečný letopočet, že to ještě nějakých pár let bude. Tak a téma, které já jsem si zvolil na dnešní přednášku, se zase týká DNS, což je taková moje základní pracovní náplň. A nazval jsem to DNSSEC na vlastní doméně snadno a rychle. O co tam jde? Vlastně já povídám o DNSSECu už celkem dlouho a čas od času se mě lidi přijdou zeptat, no a já bych teda chtěl DNSSEC na tom svém serveru, já už to mám nějak nastavený a teď bych tam chtěl DNSSEC. A to je všechno strašně složité, tam je nějaká hromada klíčů, teď já tomu nerozumím, ještě se o to nějak musím starat a já nevím, co vlastně mám přesně dělat. Neexistuje nějaký jednoduchý návod, jak to všechno udělat? No tak já jsem vždycky se tak jako vykrucoval, no víš, já jsem si na to napsal vlastní skripty, ale ty nejsou takové, abych je s někým sdílel, anebo taky jako používáme v práci OpenDNSSEC, což je takový nástroj, který to všechno umí, ale není úplně triviální ho do toho systému nasadit, má prostě spoustu věcí, které se dají nastavit, spoustu věcí, které se můžou taky zkazit, takže to taky asi není úplně dobrý nápad, tak jsem si říkal, tak třeba existuje, za těch pár let třeba existuje nějaký jednodušší způsob. No tak jsem se zase po čase podíval, co je teďka v navíce a objevil jsem, že nějaké možnosti jsou. Tak to jenom tak na úvod k tomu, proč jsem si vybral tuhle přednášku. Pak tady mám ještě takový ten obligátní slide o tom, co je to sdružení CESNET, takže tady kolega Čejka už to částečně naznačil, tak všimněte si, že jeho systém nemá tady na tom obrázku není, protože nemá logo. Já jsem ten obrázek vyrobil před lety a přišli za mnou kolegové, hele, a jako proč tam nemáš náš produkt, proč tam nemáš náš? Já jsem říkal, máte logo? Nemáte. No a oni mě vzali za slovo a většina z nich si ty loga udělala, takže ten obrázek je čím dál tím víc přeplácaný. Až si i kolega Čejka udělá logo na svůj produkt Nemea, tak to bude ještě víc přeplácané. Takže já vás tím jenom tak zkusím provést. Jsou tam takové základní oblasti, kterým se CESNET věnuje. Tam nahoře to je síťová identita, to znamená provozujeme EduID.cz, což je federovaný přístup k nějakým prostředkům, které jsou pouze pro akademické členy. EduRoam, to je vlastně mezinárodní projekt mobility, kde můžete prostřednictvím účtu z nějaké univerzity nebo akademické instituce se přihlašovat do jiných Wi-Fi sítí v jiných akademických institucích už dneska po celém světě. Moc zajímavá věc, plánuju o tom někdy mluvit i jako víc než jenom takhle na úvod. Certifikační autority podporujeme, vydáváme certifikáty. Vydávali jsme certifikáty ještě v době, kdy to nebylo free a cool. A děláme to do dneška. Všimli jste si možná včera u Petra Kačmáře v grafu, že tam byl v posledním řádku certifikační autorita Terena, tak to je přesně ta autorita, která vydává certifikáty i pro akademickou obec a naše členy a naše zákazníky. Takže to je ta oblast síťové identity, pak máme oblast bezpečnosti, kde je hlavně bezpečnostní tým CESNET CERTS, což je vlastně první bezpečnostní tým v Česku, který vůbec existuje už od roku 2004. První akreditovaný u Trusted Introducer. Tenhle ten tým vlastně jednak, že řeší bezpečnostní incidenty, tak vyvíjí software. O softwaru Warden tady kolega Čejka před chvílí povídal, znáte nějaký systém na sdílení bezpečnostních incidentů. Mentat, potom expertní systém, který sbírá data z různých míst. To logo je jako velmi povedené. Autorem většiny těchto log je Pavel Satrapa. On má velice, velice jako zajímavé grafické schopnosti, takže ty jeho loga jsou někdy velmi nápaditá a to logo toho mentatu jako systému, který sbírá
sbírá informace z mnoha míst, je opravdu, opravdu něco moc pěkného. Stejně tak forenzní laboratoř, která má takovou hezkou lupu a která dokáže analyzovat různé malvéry, odvirovávat zavirované počítače, případně odheslovávat zašifrované počítače a tak podobně a zachraňovat data z flešek, ale to prý dělají nejraději, tak to nemám říkat o nich. A třetí skupina jsou vlastně oblast, kterou se zabývá sdružení CESNET, tak jsou nějaké náročné výpočty, takže metacentrum je vlastně gridový systém pro gridové počítání nějakých náročných úloh, no a takové náročné úlohy obvykle taky generují hromadu dat, které je potřeba nějak uložit, takže máme službu datových úložišť CESNET DataCare, která provozuje mimo jiné i třeba pro akademické zákazníky službu OwnCloud, kde si každý člověk s nějakým účtem ve federované identitě EduID.cz může zřídit úložiště osobních dat, snad myslím, že do limitu 100 GB. Takže vidíte, že se nám to takhle krásně propojuje. No a tak málem zapomínám, že jako takovou vedlejší produkt, tady máme taky síťovou infrastrukturu, že ano, která vlastně je základ té sítě. A aby ta síťová infrastruktura fungovala, tak třeba tady máme systém takový teploměr síťový, který se jmenuje VTAS a který právě analyzuje, zaznamenává NetFlow záznamy ze síťových prvků. No a taky máme oddělení multimédií, které se stará o spolupráci vzdálenou, vyvíjí například software UltraGrid, což je open source software na nízkolatenční přenosy ve vysokém rozlišení, jako je třeba 4K. Tak, a teď už konečně k tomu DNSSEC. Když se řekne DNSSEC, tak úplně takové jako základní úvod, abychom věděli, o čem se bavíme. DNSSEC je tedy systém end-to-end zabezpečení autenticity DNS zpráv, abychom měli jistotu, že dnes odpověď, kterou dostaneme, tak, že ji nikdo na cestě nezměnil, že je taková, jakou ji ten autor originální zamýšlel. Přestože se to jmenuje SEC, což implikuje slovo security, tak tam nejde o žádné šifrování, to znamená, ty zprávy jsou stále čitelné pro kohokoliv na cestě, ale nikdo na cestě nemůže pozměnit. Podepisuje tedy majitel té domény, validovat může kdokoliv na cestě, ideálně, aby ta validace byla co nejblíž tomu uživateli. Důvěra se tam na rozdíl od PKI systému deleguje hierarchicky, stejně jako se hierarchicky deleguje ten DNS strom, kde jsou nějaké kořenové servery, nějaké top level domain servery a následně nějaké další servery, tak stejným způsobem se deleguje i ta důvěra, takže vlastně tomu validátoru stačí důvěřovat tomu klíči té kořenové zóny a na základě toho se tenhle ta důvěra deleguje dále až na ty koncové entity, takže těch důvěryhodných autorit proti té tisícovce, která je u toho PKI, je tam mnohem, mnohem méně. Takže to z toho ten systém, dá se předpokládat, ten systém bude tím pádem bezpečnější. Aby ten systém fungoval, tak je potřeba, aby ten, kdo vlastní doménu podepsal a ta data přijímá, tak aby je validoval. Co se týče té validace, tak to už je docela dobré. Máme nějakých 30% uživatelů za validujícími DNS resolvery. Co se týče toho podepisování, tak tam je to různé podle různých národních domén. CZNIC se svou doménou .cz má stále prvenství, co se týče percentuálního zastoupení počtu podepsaných domén, které se stále drží někde kolem 40%, ale stále to je méně než polovina. Dobrá zpráva je, že i ti, kteří svoji doménu nepodepsali, tak nejsou úplně vyřazeni z té ochrany, protože jsou chráněni při nejmenším před pozměněním dat těch zón, těch nadřazených zón, které už podepsané jsou. Třeba jako top level doména CZ je podepsaná, takže i když nemáte nepodepsanou doménu v top level doméně CZ, tak stále těžíte z toho, že jste chráněni před únosem celé top level domény CZ. Tak. V rychlosti, protože to není téma téhle přednášky, validace, ta je dneska poměrně snadná, tak úplně nejblíž uživatelům můžete provádět validaci v prohlížeči, na to jsou rozšíření, která zase vyvíjí CZNIC, jmenují se DNSSEC validátor a TLSA validátor, můžete si je nainstalovat do prohlížeče, když si je tam nainstalujete, tak uvidíte v případě DNSSECu takový zelený klíček pro doménu, která je chráněna DNSSECem, pokud se něco rozbilo po cestě, tak uvidíte červený klíček a pokud ta doména není podepsána, tak uvidíte šedivý klíček. Takže když uvidíte červený klíček, pravděpodobně byste neměli vidět obsah té stránky, měla by se zobrazit nějaká chyba a pokud to vidíte, tak byste měli bystřet, že je možné, že se něco stalo špatně. Ten zámeček pak se týká TLSA záznamu, co jsou takové ty otisky TLSA
certifikátu, o tom tady nebudu mluvit, o tom jsme mluvili už na více místech dříve, takže to když tak, kdyby vás někoho zajímalo, tak se třeba zeptejte. Tak, ten prohlížeč, to je taková informace hezká pro uživatele, že to je na první pohled vidět, ale praktičtější je validovat na tom DNS serveru, rekurzivním DNS serveru, kterému pokládáte dotazy. Pokud je to nějaký server ve vaší síti, ideálně pokud máte doma nějaký router, třeba pokud tady máte router, jako je Turis, tamhle vpravo vidíte, nebo tamhle vzadu vidíte, když se otočíte, tak ten má třeba v sobě právě validaci DNSSECu vestavěnou, takže vlastně on vám nepustí data žádná, která jsou, kde ten podpis nesedí. Ta konfigurace instalace validátoru je opravdu jednoduchá, zvládnete to za 3 minuty, no možná, když jste největší a tak dále, znáte to na země kouli, tak možná 5 minut, ale rozhodně ne celý den. Je to strašně jednoduché, ale je dobré mít ten software aktuální a je dobré mít internetového providera, který nezasahuje do provozu na portu 53 a to ani mimo děk. Například takové zařízení od Cisco mají nějakou takovou vestavenou security funkci, která je zapnutá ve výchozím nastavení, která nepustí UDP zprávy delší než 512 bajtů na portu 53 a na ostatních portech ano. Jo, tak tahle ta funkce třeba krásně to dokáže rozbít a vůbec jako nikdo moc nechápe, proč tam taková funkce vůbec je. A by se jako možná měla smysl někdy před 20 lety, kdy existovala ještě norma, která říkala, že DNS zprávy nemají být větší než 512 bajtů. Od té doby už to dávno neplatí, už asi 20 let. Tak. A ještě, abych to uvedl všechno na pravou míru, tak ten DNSSEC z principu samozřejmě nechrání před útokem, který se odehrává mezi tím místem, kde se validuje a tím místem, kde se konzumuje, takzvané poslední míly nebo první míly, podle toho, jak se na to díváme. Ta specifikace se tomuhle tomu vyhýbá, říká prostě, že tam má být bezpečný kanál, což se třeba splní, pokud validujete na stejném počítači, jako na tom, na kterém to konzumujete, nebo nějak jinak. Je potřeba na tohle myslet, speciálně v případě, kdy ta data chcete použít k nějaké opravdové důvěře. Pokud jde jenom o to, že chcete vlastně to, co se používá dneska běžně, že prostě chcete zabezpečit pouze překlad jména na IP adresu, tak tam, i když to máte připojení validující resolver přes nezabezpečený kanál, tak na tom není nic špatného, protože vy v nejhorším případě dostanete úplně stejnou informaci, jako kdybyste nevalidovali vůbec. Jo? Ale nemůže to být horší. Takže vlastně z tohohle pohledu to nevadí. Pokud byste samozřejmě to dnes chtěli používat pro nějakou důvěru v nějaké třeba bezpečnostní certifikáty, tak pak samozřejmě je potřeba validovat znovu, případně ten bezpečný kanál opravdu ověřit a používat. Ale to bohužel tak daleko, bohužel ještě nejsme. Proč ty servery validují, proč třeba 4.8 validují DNSSEC? No, oni chrání hlavně sami sebe, protože tím, že dělají DNSSEC validaci, tak brání svůj cache před tím, aby byla otrávena nějakým útočníkem a pak oni z té otrávené cache dávali špatné odpovědi všem svým zákazníkům. Takže oni tu DNSSEC validaci dělají primárně kvůli sobě a teprve až sekundárně pro ty, kteří je používají, protože bezpečný kanál mezi vámi a 4.8 je samozřejmě poměrně dlouhý a celkem nebezpečný. Tak, DNSSEC samozřejmě má takový problém těch bezpečnostních technologií, že on detekuje, ale neopravuje, tam prostě není křišťálová koule, takže když ten DNSSEC podpis nesedí, tak ten validátor zahlásí chybu, ale nedokáže ty data opravit, nebo vám neřekne, co je špatně, proč to nesedí, prostě to musíte na nějakým způsobem přijít sami. Problém je, že nejčastější příčina takových jakové chyby není bohužel útok, nebo naštěstí, těžko jak říct, jak to vlastně má být. Je to spíš tak, že problémem jsou zastaralé verze různých DNS softwarů, špatně nastavené firewally, jak jsem o tom už tady mluvil, třeba captive portály, největší zlo, co existuje na internetu, asi takové ty free Wi-Fi hotspoty, které se tváří jako, že mají internet, ale ve skutečnosti ten internet nemají a pustí vás jenom někam, tam musíte něco vyplnit nebo někde zaplatit a pak teprve se dostanete někam dál. Tohle většinou rozbíjí v podstatě všechno na internetu, takže i DNSSEC. No a pak ten poslední bod, který bych tady právě dneska chtěl jako eliminovat, je ta chyba na straně držitele domény, kdy držitel domény udělá něco špatně a stává se to teda i velkým hráčům. No.
poslali takový známější bavil HBO Go, kteří spustili novou službu a najednou se velká část lidí na tuhle novou službu nedostalo a neprávem obvinovali své providery z nedodržování síťové neutrality a výsledkem bylo, že se tam vlastně nedostali, protože ta služba měla nefunkční DNSSEC podpisy. Tak, to byl ten úvod k DNSSECu a teď konečně k tomu tématu přednášky. DNSSEC na vlastním serveru. Co musíte udělat, když nechcete hostovat DNSSECová své domény u nějakého hostingu, kde vám to udělají za vás a chcete si to udělat u sebe? Tak, první, co je, že musíte vyrobit klíče, pak tím klíčem, což je vlastně normální asymetrická kryptografie, takže kombinace privátní a veřejný klíč, tímhle tím klíčem potom podepisujete ty DNS záznamy, no a ty podpis, a tím máte vlastně podepsanou tu zónu a ještě, aby fungovala ta hierarchická delegace, tak musíte do té nadřazené zóny, té vaší DNS zóně, umístit otisk toho vašeho klíče, protože ty klíče jsou jakoby self-signed, tam není žádný certifikát, kde by bylo certifikováno, že ten klíč je váš, a místo certifikátu se používá to, že otisk toho vašeho klíče dáte do té nadřazené zóny. To je v podstatě celé. Kde se to může rozbít, kde jsou ty zádrhele, zaprvé ty podpisy mají omezenou platnost, takže je musíte pravidelně obnovovat, nestačí to jednou podepsat a pak na to zapomenout. A za druhé ty klíče mají taky nějakou omezenou trvanlivost, asi byste je neměli mít pořád, i když, jak budu říkat dál, není to tak kritické. Tak, jaké zjednodušení si můžeme dovolit na moderním softwaru, které nám to usnadní? To zjednodušení se jmenuje eliptické křivky. O těch už se tady taky mluvilo několik Installfestů zpátky. Eliptické křivky, já tomu jakožto člověk, který matematiku bohužel moc neumí, neovládá, tak tomu úplně nerozumím, ale můžu vám k tomu říct jenom ty praktické důsledky, které jsou takové, že klíč s algoritmem ECDSA, který má 384 bitů délku, tak má sílu zhruba srovnatelnou se 4096 bitovým RSA klíčem. To znamená, že to jsou poměrně malé, krátké klíče, které mají poměrně velkou sílu, což je docela fajn, protože nám to řeší ty problémy, že v DNS není moc místa, takže se tam dřív používaly raději kratší klíče a používalo se jich větší kombinace, takže tam byl třeba jeden klíč RSA o délce 1024 bitů, který se měnil často, a druhý klíč RSA o délce 2048 bitů. A tohle to vlastně s eliptickými křivkami není potřeba řešit, protože máte jeden klíč, který je zároveň dostatečně krátký a zároveň dostatečně silný. Takže si s tím jedním klíčem vystačíte klidně několik let, úplně v pohodě. A stačí nám úplně jeden klíč, to znamená, nemusíme mluvit o klíčích a budeme mluvit už o jednom klíči. Tím se nám to velmi výrazně zjednoduší. Tak. A druhé zjednodušení se jmenuje inline signing, který je podporováno v Bindu 9.9. Bind 9.9 je dneska aktuální verze Bindu, který je třeba v Debianu Jesse. Na tom vám to budu prakticky ukazovat za chviličku. Inline signing znamená, že ten bind umí sám podepisovat ty zónové soubory, a to inline, on to uměl i dřív, ale ta novinka je ten inline signing, který znamená, že ten původní zónový soubor, který si třeba editujete ručně, zjistil jsem, že drtivá většina instalací DNS končí na to, že se editují ručně zónové soubory, tak ten zůstane pořád ručně editovaný a do něj vám nikdo nešahá, což je perfektní. A dokonce i ta obsluha, co se týče, jako když chcete něco změnit, něco ubrat, něco přidat v DNS, tak probíhá úplně stejně, jako probíhala předtím, což je prostě skvělé, protože vám to zjednodušuje život. Zároveň bind je takový etalon, co se týče DNS serverů, a drtivá většina DNS instalací prostě začíná, drtivá většina návodů začíná s bindem. To znamená, že pokud provozujete vlastní DNS server, je velmi pravděpodobné, že k tomu používáte bind, pokud jste se o to nezajímali nějak víc. Nebo prostě je to takové jako nejrozšířenější DNS server. No, co o tom říct víc, prostě nejrozšířenější. Takže on nám to všechno zařídí skoro sám a nám tedy zbývá udělat tři kroky. Vygenerovat klíč, upravit konfiguraci a dát o tom vědět té nadřazené zóně. Tak, ovšem, než začneme, tak je tady důležitá poznámka.
na které můžeme pěkně narazit. A to je entropie. K generování těch klíčů a ostatních podpisů je potřeba jsou potřeba nějaká náhodná čísla. Ta se standardně berou ze souboru defrandom, což je takový ten soubor, kde se nám generují náhodná čísla. Ovšem generují se jenom takovou rychlostí, jak rychle ten Linux ta náhodná čísla dostává. Pokud nemáte dostatečnou entropii, tak se ten bind zasekne se na čtení právě ze souboru defrandom, kde nic nepřichází. Vy to můžete vyřešit tak, nebo spíš obejít tak, že místo random použijete urandom, což je takový ten generátor, který generuje sice náhodná čísla, ale když nemá dostatek entropie, tak prostě generuje pseudonáhodná. Jenomže to pak nejsou náhodná čísla, jsou pseudonáhodná, máte potenciální problém, byť osobně nevím o tom, že by někdo tohle konkrétně dokázal nějak snadno exploitovat, ale není to něco, co by se dalo s klidným svědomím doporučit. Co se naopak dá doporučit, a funguje to překvapivě snadno a lehce, tak je nástroj, který se jmenuje Haveged, který je to démon, který prostě nainstalujete takovýmhle jednoduchým příkazem a on vám entropii doplní z různých vnitřních stavů procesoru a dalších věcí, které se v tom počítači běžně odehrávají. Takže najednou máte v systému dostatek entropie a vytuhávání se nekoná. Tady zkusím praktickou ukázku. Doufám, že se to povede. Doufám, že tam budete něco vidět. Asi možná ještě můžu se trošku zvětšit, klidně. Tak. Nejdřív nainstaluji nástroj PV, což je PipeView, ten možná znáte. Tak, to je jednoduchý nástroj, který vám ukáže, kolik dat teče rourou. A já ho pustím na ten defrandom a vidíte, že jsem z defrandomu přečetl 27 bajtů a čas jde a další entropie moc nechodí. No, aby chodila, on to je virtuální server, nikdo na něj nešahá, žádné pakety nechodí po síti, takže s tou entropií je potíž. Tak. Takže tady vidíte zhruba, jak to chodilo teďka, tak teď děláme jenom to, že napíšeme apt-get install haveged. Tak. Nainstalujeme haveged, spustím ten samý příkaz znovu. Tak. A už vidíte, že tam máme náhodná čísla zhruba rychlosti 1,8 MB za vteřinu, takže už nebudeme mít nouzy o náhodná čísla. Otázka je samozřejmě, jak moc tahle čísla jsou skutečně náhodná, nedokážu posoudit. Ale z toho, co jsem četl v dokumentaci Havegedu, tak by to neměla být pseudonáhodná čísla. Nevím, nezbývá než věřit. Tak. Takže tohle je první krok, kterým se vyhnete podivným problémům, kdy něco má fungovat, ale nefunguje, divně se to zasekává, nedělá to nic, v vozích není nic a po chvíli se to samo rozjede, ale třeba po hodině. Což jsou takové nepříjemné stavy, takže to je určitě důležité udělat na začátek. Tak, pak tady mám ukázku takové úplně minimální konfigurace. Mám tam nainstalovaný teda čistý Debian Jesse, do kterého jsem nainstaloval bind, do něj jsem vložil tady nějaký zónový soubor v zóně IFAKCZ. Má tady nastavené nějaké úplně minimální časovací parametry, takže to prosím vás nepoužívejte u sebe jako vzor. Nemá to být vzor, má to být něco, aby to, pokud možno, když to něco nějak rozbiju, tak aby se to rychle zase dalo dohromady. V té zóně v podstatě nic není, ale funguje. Ten zónový soubor je pak tady nadefinován IFAKCZ v konfiguraci toho bindu, takže když se na něj zeptáme, tak by normálně měl odpovídat. Použijem mu tu dig IFAKCZ. Ptáme se localhostu. To by mělo projít, něco řeklo to no error, to vypadá dobře. Je to AA, to znamená autoritativní data. Vypadá to, že to funguje. Můžeme se ještě zeptat jako globálního internetu, tam bychom měli taky dostat nějakou odpověď, tady už není AA, taky to funguje. Ještě se můžeme podívat nástrojem DNSSERVICE, což je takový ten oblíbený nástroj pro analýzu těch DNSSEC dat, protože tam jsou krásně vizualizovány ty klíče, je to tam trošku vidět, jo. A tady vidíte ty jakoby azurové šipky jsou ty, kde to je podepsané a pak je tady takhle černá šipka z té domény AKCZ na tu doménu IFAKCZ. Vidíte, že v tuhle chvíli podepsáno nemáme,
jsou tady ještě nějaké vykřičníky a to nás nemusí trápit. Tak, takže to je výchozí stav, v jakém tu doménu pravděpodobně teďka máte. Tak, a co musíme udělat? Takže, vygenerujeme klíče, to byl ten první krok. Je potřeba, v podstatě stačí zavolat příkaz, který nám vygeneruje ten klíč, jeden jediný. Co tady ještě dělám? Zakládám adresář, jo, a důležitá věc, jediná taková nepříjemnost, nepěkná věc je tady ta, že my musíme po každém tom generování upravit práva, protože ten klíč se generuje s vlastníkem rootem a ten privátní klíč je čitelný pouze pro roota, ale root, bind standardně běží pod uživatelem bind a samozřejmě pokud s ním má podepisovat, tak ho musí být schopen přečíst. Takže my musíme po každém vygenerování klíče změnit ta práva, jinak ten klíč nebude schopen ten bind načíst. Takže to je taková drobnost, na kterou je potřeba myslet. Tak já to teďka zkusím udělat. Takže a teď se bind. Tak, tady vygenerujeme adresář keys. Tak a utilitou dnssec keygen minus a. Teď mám pocit, že tam je ten algoritmus. Jo. Takže schválně si ho dám hlavy. Ets dsa p256 sha256. Nějak takhle by to mohlo být. Jo. Jo, aha. A já mám správnou klávesnici 256. Tak. Minus FK, aby to byl jako KSK klíč, když je jediný, tak by měl být KSK. Nebudeme zase řešit, co to KSK znamená, to pro nás není důležité, my to chceme mít snadno a rychle, takže se nemusíme ponořovat do detailů, které vlastně nemají velký význam. Tak, protože máme HVGET, tak to v podstatě se hned vrátilo, kdybych neměl HVGET, tak to bude pravděpodobně nějakou chvíli trvat. Tak, si můžeme podívat, že nám tady skutečně vznikly dva soubory. Jeden má veřejný klíč, což je to tečka key. Tak, tohle je veřejný klíč, otisk, který, nebo to je klíč, který bude v té zóně a v souboru tečka private je privátní klíč, který je takhle kratonký směšně. Tak, a teď uděláme to, že teda přidáme ty práva, to znamená G plus R na ten klíč. Jsou to minimální možná práva, protože vidíte, že to vlastní skupina bind, takže stačí, aby skupina bind měla právo číst a to už je v pořádku. Tak, jsme vygenerovali klíč, to je první věc, kterou musíme udělat ručně, kterou ten bind za nás neudělá. Jo, a druhou věc, kterou uděláme, je, že teďka tady máme zónový soubor, přímo v etc bind, je to if akcz. Kdybych ho tady nechal přímo takhle, jak tady je, to by samozřejmě šlo, ale on si vedle toho souboru ten bind bude vytvářet ten soubor s tou podepsanou verzí té zóny a ještě nějaké žurnály a tak. A já si nemyslím, že je dobrý nápad, aby v adresáři etc byly soubory, které jsou automaticky generované a automaticky spravované nějakou utilitkou. Zvlášť pokud máte nějaký nástroj typu etc keeper, který vám hlídá změny v etc, tak vás to bude zbytečně prudit. A hlavně nedává to smysl. Prostě etc má být administrátorem definovaná konfigurace a nikoliv prostě konfigurace generovaná jinými nástroji. Takže uděláme to, že ten zónový soubor nasimlinkujeme do varcache bind, což je naopak provozní adresář bindu, kde má i ten daemon zapisovací práva. Další problém by byl, že ten bind by nebyl schopný do toho adresáře etc zapisovat. Tak, a když tam máme takhle ten symlink, tak teď už zbývá ten vlastně poslední krok toho zavedení DNSSECu a to je úprava konfigurace, takže já otevřu nameconf lokál. Je to vidět i tady dole, jo? Tak, a tady smažu tu úplnou cestu, jo, to je best practice podle Debianu, je, že když máte soubor v etc, tak ho máte tam dávat úplnou cestou a když ho máte v tom provozním adresáři, tak ho tam máte mít pouze relativní cestou a teď tam připíšu ty tři řádky, takže jo, to mám až na dalším slajdu. To znamená filename, teď tam bude inline signing yes, author DNSSEC maintain a key directory. Takže
že si to pamatuju správně. Když ne, tak to bude aspoň trochu zábava. Tak, teď mi poraďte, jak se ve Vimu doplňují názvy souborů. Myslím, že to je Ctrl-X, Ctrl-F. Jo. Etc, XF, bind a keys. Teď jsem se umáčk, tak ještě jednou. XF, tak. A kdo neznal doplňování názvu souboru ve Vimu? Nebojte. A ty chceš poradit po názvu. Já jsem to taky neznal. Ale počas. Takže pro všechny Ctrl-X, Ctrl-F a je to ve vkládacím režimu, nikoli v tom základním. No, právě proto si to nepamatuju, že jo? Proto chci poradit. Inline scene, já bych řekl, že jsem to napsal správně. Tak. A teď se ukáže, teď dojde k tomu kouzlu, když uděláme rndc reload. Můžeme taky použít nějaký systém D a podobně, ale my se třeba podíváme do toho žurnálu, že jo? Vidíme, že to je moderní systém, kde je moderní systém D. Tak. Hele, je tady error. Ne. To je žurnál. Napsalo to, že to je dobrý. Jo, napsalo to unsigned loaded serial 1, signed loaded serial 1. To vypadá, že to normálně podepsalo. A ten žurnál, kde mi tady říká, že tohle se mu nějak nelíbí, nevím proč, těžko říct, kde na to přišel. Ale zdá se, že to podepsalo, tady napsaný next key event je za hodinu bych tak odhadoval. No. Ono se to každou hodinu dívá, jestli se nezměnily ty klíče a kdyby se náhodou změnily, tak se to znova nějak podepíše a udělá to něco dalšího. Můžeme se podívat do toho adresáře var cache bind. Tak, jo, tady je ten symlink, který jsem tam přidal. Je to symlink vůbec? Já jsem udělal hardlink, já jsem nedal minus S. Tak je to jeden file systém, tak to nevadí. Ale symlink funguje taky, mám to vyzkoušený, takže to není problém. Jo, tady je dvojčička, tak vidíte aspoň, jak fungují hardlinky. Krásně. Tak, k tomu se tady vytvořil žurnál, ve kterém si ten bind, ukládá vlastně ty změny, které jste v tom udělali. Kdykoliv ten soubor editujete, reloadujete, tak on se podívá do toho žurnálu, aby zjistil, jak ten soubor vypadal předtím a zjistil, co se vlastně změnilo. Následně se ten soubor podepíše a v tom souboru .signed je tenhle ta zóna už podepsaná. A ještě ta podepsaná zóna má tady navíc žurnál, to je to .inl, to znamená zase, do toho žurnálu se ukládají průběžně ty změny a jednou za čas se ten žurnál vypustí na ten disk. Co je důležité říct, je, že tohle vás vlastně vůbec nemusí jako uživatel zajímat, protože do toho tomu bindu stejně nesmíte hrabat. Kdybyste mu toto hrabali, tak se bude vás zlobit. Pro vás je důležitý ten vedlejší efekt, že když teďka dáte dig if acat cz, já jsem to vlastně předtím neukázal, takže teďka nebude vidět úplně ta změna. Tady to vypadá pořád tak nějak stejně, ale když dáme plus dnssec, tak nám tam naskáčou už ty podpisy, které by tam předtím nebyly, kdybych to předtím dal, ale já jsem ten dotaz předtím nedal. Tak, můžeme se podívat tím dnsvizem. Zkusíme se to teď by taky mohli mít downtime na tom dnsvizu. Už se mi taky jednou stalo, jsem dělal nějaké demo a ten dnsviz měl zrovna odstávkovou pauzu. Myslím, že to bylo předloňský install fest nebo tak něco. Tak, a teď se tady podíváme a teď už bychom tam měli vidět nějaká DNSSEC data, nicméně ta čára bude stále černá, protože ještě jsme neřekli, neudělali jsme ten krok 3, neřekli jsme nadřazené zóně o tom, že už ten DNSSEC máme. Takže my to sice podepsané máme, ale je to v podstatě na úrovni self-sign podpisu. Ano, už tady vidíte, že tady je nějaký DNSSEC klíč, ale nevede na něj šipka z té předchozí, naopak tady je NSEC 3 záznam, který jako nám prokazuje, že tady to dál to nemá být podepsané. A když to dál nemá být podepsané, tak je prostě jedno, že to podepsané je, protože se k tomu nepřihlíží. A tady máme černou šipku. Tak. A teď, když uděláme ten třetí krok, tak se nám snad povede, že ta černá šipka nám zmodrá. Takže, tohle to je vlastně napsáno, to, co jsem vám tady ukazoval. Teď máme podepsáno. Co je dobré, tak případné změny jsou automaticky podepisovány. To vám taky můžu ukázat. Podpisy jsou automaticky obnovovány, to znamená, že ty podpisy jsou standardně, myslím, na 30 dnů. Dá se to změnit, je to nastavitelné, ale není, prakticky to v podstatě není potřeba měnit. Tak a teďka jediné, co nám zbývá, je dát vědět nadřazené zóně,
Tady jsou dva takové základní přístupy. Ten běžnější je, že z toho veřejného klíče a z jména zóny, kterou podepisujete, vytvoří takzvaný DS záznam, což je Delegation Signature, otisk zóny. Toto je utilitka, která se jmenuje DNSSEC DS from Key. A tenhle DS záznam umístíte vedle toho DS záznamu, který vám tu deleguje tu zónu do té nadřazené zóny. Takhle se to dělá třeba u všech generických domén, jako jsou .com, .net, .org a tak podobně. Samozřejmě musíte najít registrátora, který podporuje umisťování DS záznamu, což občas bývá problém. Aby to nebylo tak jednoduché, tak zrovna jsou dva takové exotické registry domén a zrovna takové jako CZ a EU, které se chovají jinak než všechny ostatní top level domény. Takže pokud to děláte v lokálním prostředí, je nadmíru pravděpodobné, že s tímhle postupem standardním narazíte právě u CZNICu a u Euridu. Tyhle dvě instituce se rozhodly, že zavedou něco, čemu se říká keyset. To znamená, že oni si od vás vezmou nikoli ten DS záznam, ale přímo ten veřejný klíč. No a proč to dělají? No protože, jak jsem říkal, ten DS záznam je otiskem jak veřejného klíče, tak jména domény. To znamená, že ten DS záznam je unikátní pro to dané doménové jméno. Ale v CZNICu vymysleli takovou docela šikovnou věc, že když bude registrátor, který bude podepisovat jedním klíčem 1000 domén, tak by musel generovat 1000 různých DS záznamů a bylo by to pro ně administrativně náročné, že mnohem lepší bude, když jim dá jen ten veřejný klíč, vytvoří si keyset a pak tenhle ten keyset přiřadí v té databázi Whois všem těm doménám, které jsou podepsané tímhle klíčem a CZNIC si na základě toho sám spočítá z veřejného klíče a jména té domény ten odpovídající DS záznam. Takže proto, jo a Eurid to pak skopíroval od CZNICu, takže to udělal stejně. Takže to je ten důvod, proč vlastně CZ, registru CZ a registru EU musíte předávat přímo ten veřejný klíč, který najdete v tom souboru ETC Bind Keys, jak jsme viděli. Tak, my tady ale nejsme napřímo na doméně druhého řádu, my jsme tady na subdoméně, takže já si teďka tady musím zahrát na registrátora domény AK.cz a vložit tam ten klíč a tohle je věc, kde se to živé demo může nejvíce rozbít, takže to bude ještě zajímavý. Takže DNSSEC, teďka musím teda vytvořit ten klíč, to znamená DS from key a teď tady dáme takhle ten klíč, tečka key, tak. Vypadly mi dva DS záznamy, jeden je kratší, jeden je delší, proč? Ty se akorát liší tady tou jedničkou a dvojkou, jednička znamená, že se používá algoritmus otisku SHA-1, dvojka znamená, že se používá algoritmus SHA-256, takže mohou tam být oba, může tam být jenom jeden z nich, samozřejmě asi dneska už není problém že s kompatibilitou, takže úplně stačí dát tam prostě ten dvojkový, ten delší, ten bezpečnější. Tak, teď já tady na druhém monitoru, který nevidíte tajně, tenhle ten klíč přesunu do zónového souboru a spustím podpis na zóně AKCZ. AKCZ, ano. Doufám, že přitom něco rozbiju. Že tohle je vždycky problém s těma ukázkama do NSSEC, když to chcete ukazovat na živém internetu, že prostě přijde okamžik, kdy musíte sáhnout do živých provozních dat, proto si prostě na lokalhostu těžko oskoušíte. Tak, klíč tam je. Doufejme, že se to povedlo. Zkusíme se na něj zeptat. If akat.cz at nsa.cz. To není Národní bezpečnostní agentura, ale autoritativní server. Já jsem tam nedal to DS. Aha. DS? Je tam. Výborně, tak ten otisk, který jsem teďka tady vygeneroval, je to on. 61654. To číslo sedí. Jo, tak už se nám tam prokopíroval, tak to je fajn. Je tam teda tato hodina, takže teoreticky by měl počkat hodinu, než si budu jistý, že ten DS záznam všichni vidí, ale já doufám, že tohle to se nám nenakešuje, protože jinak bychom tady máme 14 minut do konce, takže tu hodinu nestihneme. Tak. A
Teď jsme teda udělali ten krok číslo 3, což je zároveň krok poslední, takže já teďka tady zase přemluvím ten DNS service, aby se mi aktualizoval. Update now. On naštěstí ten DNS service se ptá přímo těch autoritativních serverů, takže by neměl mít vliv žádná cache na to. Ano. Binda reloadnul, tak tam viděl, že za hodinu něco, a to znamená, že on za hodinu znovu prohlídne ty soubory a mrkne se... On se každou hodinu podívá do toho adresáře s klíči a podívá se, tam není nějaký nový klíč, který by mohl tu zónu podepsat. Jo, takže on si hledá klíče. A zároveň taky projde ten zónový soubor s těmi podpisy a podívá se, jestli nějaký podpis neexpiruje a nebylo by ho záhodno přegenerovat. Tohle všechno. Zároveň, když udělám nějakou změnu a neudělám nic víc, ne, tak toho si nevšimne. Když uděláte změnu a nevšimnete si ji, protože on vlastně se dívá jenom do toho podepsaného souboru. Jak jste viděli, tam ten nepodepsaný a ten podepsaný. A on se dívá do toho podepsaného a ten si prostě spravuje a udržuje a hlídá, jestli tam něco změní. Když vy uděláte změnu v tom nepodepsaném souboru, to znamená, přidáte nějaký záznam, ukážeme si, tak ten bind si toho sám nevšimne. Ale to je úplně stejné jako v té nepodepsané éře. Taky jste museli vždycky bindovi říct rndc reload a název zóny, nebo přímo jenom rndc reload, aby si všechny ty zónové soubory prošel znovu a našel tam případné změny. Ale dobrá zpráva tady je, že stačí udělat úplně to samé a dopadne to stejně. Tak a teď tady, když si jedeme dolů, chvilka napětí a už je tady DS záznam, vidíme DS záznam algoritmus 2, míří na tenhle ten klíč, takže... A je tady ta Tyrkisová šipka, která sice má nějaké problémy, ale to jsou takové problémy, že to mám jenom jeden DNS server a měly by být aspoň dva takové nedůležité věci. Tak, takže vidíte, že doména je v tuhle chvíli podepsaná, nemusím se ptát jenom toho DNS servisu, můžu to zkusit taky nástrojem dig, takže když se ptáme na dig if-acad.cz, tak teď nám tady přibyl flag AD, který znamená authenticated data, to znamená, že ten DNS server provádí DNS validaci a tentokrát se nezasekl na někde uprostřed cesty, ale došel až do konce a všechno úspěšně zvalidoval, takže mi tam přidal to na ten příznak, že ty data jsou autentická. A máme hotovo. Tak já se posunu dál v té prezentaci. Jo, online kontroly, takže kromě tohohle toho nástroje DNS service, který vidíte vpravo, který doporučuji, kdykoliv je nějaký problém, který ukazuje na něco možného s DNS servisem, tak je úplně nejrychlejší řešení vždycky na tu doménu poslat DNS servis, protože z něj zjistíte v podstatě okamžitě, kde ten problém je. Jo. Tam něco začne být červené, nebo začnou tam vyskakovat vykřičníky a než když to budete dělat ručně pomocí nástroje DIG, tak se v tom velmi rychle ztratíte, nebo si nevšimnete nějakého detailu, protože těch věcí, na které se dívat je strašně moc. Takže to doporučuji jako první věc. Druhá věc, která se netýká jenom DNSSECu, ale i dalších záležitostí, je poměrně mladý projekt Zone Master, který dali dohromady Švédi a Francouzi. A tím myslím IIS a AFNIC, což je provozovatel domény .se a .fr. A tenhle ten toho kontroluje trošku víc, ale ten DNSSEC mimo jiné taky, takže to tam takhle dáte. Teď se začne chvíli něco dít. Je tam napsané v Perlu, takže je to poměrně kritické zjistit, co to vlastně dělá. Pro někoho, kdo se nevyzná v Perlu teda, a možná, že i pro někoho, kdo se v něm vyzná. Tak, no a vidíme tady, že DNSSEC je se zeleným, jo, to asi nevidíte, co? No. Tak tady je napsáno zeleně DNSSEC, to znamená, tam je všechno v pořádku, je tady nějaký vykřičníček u connectivity a je tady nějaký červený křížek u delegation, což pravděpodobně znamená, že ta doména delegovaná pouze na jeden DNS server, což se obecně bere jako špatný nápad. Jo, a ještě nesedí jména těch serverů, ale to se stává i běžně v praxi, nejenom v takovýchhle demonstračních případech. Tak, no a tady bych mohl v podstatě skončit, protože, jak jsem říkal, ten ECDSA klíč je tak silný, že vám bez problému vydrží rok, dva, tři, čtyři, možná i pět, šest. A řekl bych, že tak dlouho vám nevydržíte doména. Většina domén jako dřív nebo později skončí. No, prostě leta páně. Třeba 7 let byste mohli. Leta páně, no. No, ale
to by bylo takové, jako zavírat před problémem výměny klíčů oči je jedno řešení, ale není úplně čestné. Čestnější je přiznat, že jako i ten DNS klíč bychom měli být schopni za nějakých okolností změnit, tak ta nejjednodušší je udělat to změnou přes nepodepsanou zónu, kdy ten otisk toho klíče odstraníte z té nadřazené zóny, ten podpis úplně zrušíte, celý ten postup opakujete znovu, taky to je legitimní řešení. Jo, to jsem zapomněl říct, mezi tím, když tu zónu podepíšete, než ten publikujete ten otisk, tak tam dejte nějakou pauzu tomu, jo, samozřejmě, jako v DNS se nestává nic okamžitě, takže takových 24 hodin bych viděl jako minimální dobu, jo, protože nikdy nevíte, nebo teda měli byste vědět, jako správně chovající se implementace cacheují podle dobu, kterou nastavíte. Ale rozhodně bych to neskoušel takhle rychle, jako to tady demonstruju já na té přednášce. No, když už ten DNS klíč chcete vyměnit, zase není to žádná tragédie, prostě vygenerujete nový klíč úplně stejně, jako jste vygenerovali ten původní a zavoláte příklad srnodrce sign, já to vlastně můžu udělat, to nic není. Takže já vlezu do toho adresáře keys, tam už jsem. Teďka tady najdu ten DNSSEC keygen. Ještě jednou. DNSSEC keygen, tak cvák, vypadne mi druhý klíč. Zase pozor na to, opravit práva. Chmod G plus R hvězdička.private. Tak. A teďka dáme rndc sign if acat cz. Tak, zase se koukneme do žurnálu. Tím rndc sign v podstatě říkáte, aby se nečekalo tu hodinu, ale aby se okamžitě teda ten server podíval. Koukáme se tady někdo zvědavý a kouká se na ten zónový soubor. Ano, pomocí transferu. No vida. Tak to jste šikovní, teda to mě ani nenapadlo. Tak a v tuhle chvíli už by tam měly být k dispozici dva klíče. Tak si uděláme, zkusíme si udělat ten transfer taky, teda když už se ho tady někdo dělá. acat.cz localhost. Tak, pořád to funguje a ještě můžeme axfr. Jo, a teď tady uvidíme, ono to je sice takový bordel, ještě možná plus multi to trochu vylepší. Tak. A nás tady zajímá záznamy typu DNS key. Ano, vidíme tady dva záznamy DNS key, takže vidíme, že prostě udělali jsme duální podpis, teď máme v té zóně publikovány oba dva klíče a v tuhle chvíli klidně můžeme změnit zase v realitě po nějaké době, v tuhle chvíli můžeme změnit ten DNS záznam v té nadřazené zóně na jiný, na ten vygenerovaný z toho nového klíče. No a až to uděláme, tak nám tam ale pořád vyjdou ty dva aktivní klíče, to znamená pak ještě potřeba nějak se zbavit toho starého klíče. Tak na to je krok číslo 2. A ten krok číslo 2 spočívá v tom, nikoliv, že uděláte rm na ten soubor s tím klíčem. To prosím vás nikdy nedělejte. Jako kdykoliv máte nějaký kryptografický materiál, tak i když už si myslíte, že ho nepotřebujete, tak ho nikdy nemažte. Protože to má pár bajtů, kapacity na disku na to jsou a nikdy nevíte, kdy se k němu budete potřebovat vrátit. Ale uděláte to tak, že použijete utilitku, která se jmenuje DNSSEC setTime a on totiž ten veřejný klíč má v sobě, jo, tady, ten veřejný klíč, nějaký z nich, který třeba ten 61 key, má v sobě tady nějaké časovací metadata. A podle těchto časovacích metadat, přestože jsou jakoby komentáře, tak ten bind je čte a podle nich on určuje, jestli ten klíč má do té zóny dát, nebo ho z ní vyndat, jestli s ním má podepisovat, nebo s ním přestat podepisovat. Takže vy uděláte toto DNSSEC change time, ne, set time, set time a dáte mu minus i now, třeba, což znamená invalidate now, to znamená, tento klíč neplatní právě teď, už nechci, aby s ním podepisoval, a pak dáte třeba ještě minus d plus jeden den. Jo, takže zítra ho vymažte zóny úplně. Tohle to uděláte na ten soubor. Ono vám to zase varuje, že vám to při té příležitosti zase zpátky změnilo ty práva, takže zase musíte změnit zpátky. Tohle to je trochu nedomyšlené, nevím, jak to má fungovat správně. Asi to máte spouštět pod uživatelem bind nebo tak něco.
No a teďka jsme, a teďka zase dáte rndc sign if acad cz. Tak a zase se něco stane. A teď, když se podíváme, a už místo accessor dáme jenom dns key. Jo, teď tam, tak teď tam jsou dva ty klíče, protože jsem říkal, že, jenom, že když je ten klíč zneplatněn, tak to jenom znamená, že se nebude používat pro další podpisy, ale ty podpisy, které tam jsou, tam zůstanou. V každém případě ty nové podpisy by měly být už jenom od toho jednoho klíče. Což tady zjistíme někde 761, tady je to zrovna zalomené na tom konci řádku, to je IDčko toho klíče, to je ten nový klíč, takže už vidíte, že to podepsáno pouze tím novým klíčem, takže mám pocit, že v tuhle chvíli jsem to rozbil úspěšně, protože jsem nezměnil tu delegaci bezpečnou a tohle je přesně, co byste neměli dělat, takže teď už to validovat nebude za chvilku, až se vyprázdní cache, ale tohle je ten krok, který je potřeba dělat trošku s rozmyslem, trošku bezpečně, ale testoval jsem to ještě před touhletou přednáškou, takhle, jak to tady píšu, by to mělo fungovat. Samozřejmě dávám ruce pryč od toho, když si to rozbijete, tak to vám takové záruky, zase jako nedávám žádné peněžní záruky a tak podobně. Je to open source, kdo ví, co to může dělat. Takhle to v každém případě má fungovat. Drobná nevýhoda tohoto systému je, že v jednu chvíli tam jsou teda v té zóně, mohou být dvojice podpisů, takže během toho přechodu na nový klíč se vám ta zóna může nafouknout celkem výrazně. Ale zase u těch eliptických křivek jsou ty podpisy i ty klíče poměrně krátké, takže to nepředstavuje žádný praktický problém. Tak. A tím jsem v podstatě na konci, takže co bych chtěl říct závěrem, jednak to, že tedy podepisování v tom bindu je v podstatě opravdu, pokud máte svůj vlastní DNS systém a máte ho založený na bindu, tak přidání DNS se ku tímhle postupem, který jsem teďka ukázal, vlastně je úplně minimální úprava, způsob, jakým způsobem tam dáváte nová data, je pořád úplně stejný, nic se nemění, takže z tohoto pohledu je to podle mého názoru ideální. Věc ještě, kterou jsem nezmínil, je, že standardně se používá ten systém NSEC, což znamená, že ty jednotlivá doménová jména v tom zónovém souboru tvoří cirkulární spojový seznam, takže je možné v takové zóně vlastně procházet všechny jména, která existují v nich, což obvykle není problém, ale pokud se vám to nelíbí, tak můžete snadno přepnout na NSEC 3 takovýmhle příkazem, který najdete v návodu k bindu, kde vlastně stačí, že tam vložíte ten záznam NSEC 3 a ono se to celé zase znova přehešuje, udělá se tam ten hashovaný typ záznamu NSEC 3, které už se takhle snadno procházet nedají. No a poslední myšlenka je, že jako potřebuje vůbec ta vaše doména DNSSEC? No a na to je snadná odpověď. Pokud na té doméně přijímáte e-maily, pokud tam máte nějaký MX záznam a má jako tam třeba e-mailovou schránku, tak prostě už není jako o čem dál mluvit, protože pokud přijímáte na doméně e-maily, tak DNSSEC je v podstatě jediná možnost, jak zabránit tomu, aby ty e-maily někdo odklonil manipulací z DNS, protože prostě jediná vazba mezi doménou a mailovým serverem je právě ten MX záznam, což je normální DNS záznam. Pokud nemáte bezpečné zjištění MX záznamu, znamená to, že jakýkoliv útočník vám může přesměrovat data kamkoliv jinam, takže to... Ano, pak máte další výhody jako TLSA a tak podobně. Takže to je taková jako myšlenka na závěr, proč vlastně se tím celým zabývat. Mně to tady ukazuje, že mi zbývá 40 sekund, takže si myslím, že jsem vyčerpal čas akorát. Takže ještě neodcházíte, bude slosování. Já se tímto za roli přednášejícího loučím a případně čekám nějaké dotazy, pokud jsou. Ano? Jasně, když tam není ta direktiva inline signing, tak je to ten starý režim podepisování, který se probíhá v tom samém zónovém souboru. To pak znamená, že ten váš původní vymazlený textový zónový soubor, který opravujete vimem, tak už přestává být váš a začíná být bindu a bind si do něj sám přidává ty záznamy, který ho sám překope a už přijdete o všechny komentáře a budete se tam množit v těch DNSSEC datech
a ten soubor bude přeskládán do lexikálního pořadí a navíc bude mít žurnál, takže vy do něj vlastně ani tím textovým editorem nebudete moci vlézt, protože byste rozbili ten žurnál, musíte vždycky dát nějaký rnrc suspend, tím to jakoby zamrazíte, pak do něj vlézt, pak mu dát se rnrc tav, myslím, probudit, probrat a tím to jako zase pokračuje dál. Takže je to poměrně nepraktické, protože drtivá většina uživatelů dnes to používá tak, že v tom zónovém souboru má třeba i textové komentáře nebo má ty záznamy přeskládané v nějakém optimálním pořadí pro lidi a nikoli v prostroje. Jo, ten inline signing je právě ta novinka, která umožňuje, že ty podepsané soubory jsou vlastně odloženy stranou do vedlejšího souboru. Tak, ještě nějaký dotaz? Dotaz není, za to je tady hody s cenami, takže já vám poděkuju a přejdeme k losování.